Litoměřický fotoklub Porta uspořádal další výstavu na dlažbě. Podloubí na litoměřické radnici tentokrát své snímky, které se zatím nevešly na žádnou výstavu, prezentovalo 5 autorů. Tentokrát máme téma litoměřické ulice a uličky, protože si myslíme, že je v nich plno krásy, malebnosti a samozřejmě odráží historii celého našeho města. Vystavuje František Diviš, Petr Klinger, Milan Oravec, Jindřich Trojan a Tomáš Král. Výstavu na dlažbě fotoklub Porta pořádá minimálně jednou za rok. Originální projekt místních fotografů má vždy velký úspěch. V minulosti tak byly vystaveny například fotografie z opravy Tyršova mostu nebo z povodní. Výstava na dlažbě se vždy týká Litoměřic.